13letá Ivona Tobišová, žačka bratislavské devítiletky, může být pro naši mládež příkladem. Velmi dobře se učí a svůj volný čas věnuje sportu. Její svědomitá a poctivá příprava přináší ovoce. V minulých dnech zaplavala na mezinárodních závodech v Praze rekord mladšího i staršího dorostu na 100 metrů kraul časem 1 minuta 7 vteřin a 5 desetin. Ivona Tobišová je nadaná kraulařka a jistě získá pod vedením trenéra Urbana další úspěchy ve své závodní činnosti.